Może nie spadnę z nim leczka. A ty zjazdko wyszedzki, aj kotoć! Počkej, já mám strach z výšek, víš tak. Ne, ne, počkej, tak. Je trošku pán prdelí. Já mám zde, já mám zde. Já mám zde, já mám strach. Jo, jediný strach na zvíček, ale to není výška, ale pro tebe, jo, pro tebe, jo. Takže když jsem přípou tady, a jde, co ty děláš, to fakt, jo. A kde je Hanka, vole, Zuzka teda, tak? Zuzka na hoře! Aha, je! Lásky! Hanka tam je. Hanko! Hanko! Davida, tam je, David, zas pomlouvám.